Dobrý den, ahoj. Taky se cítíte tak unavení, když se venku brzo stmívá? Tak se pojďte podívat se mnou do Fresh Baru Ugo, co s tím můžeme udělat. Dobrý den, doporučila byste mi něco proti zimní únavě? Dobrý den, to velice rozumím. Navíc se máme šťávy i smoothies, které vás okamžitě postaví na nohy. To zní skvěle, tak já si dám řepu s mrkví. A máte i něco na zub? Samozřejmě, můžete si vybrat z naší nabídky zdravých jídel. Velice oblíbené jsou naše muffiny, ale také tortily, ale doporučila bych vám i polévky, které nejen zahřejí, ale také zasytí. Když si chci zlepšit náladu, sáhnu po knížce, protože pro mě je čtení pohlazením na duši. A tak jsme teď zavítali do knihkupectví Kanzelsberger. Já jsem si tady vybrala novou knížku Patrika Hartla, která se jmenuje 15 roků lásky. Ta popisuje příběh muže, který se bláznivě zamiloval do ženy a co vše musel zvládnout, aby se s takovou porcí lásky naučil žít. Kdo se rád bojí, určitě nešlápne vedle se světovým bestsellerem Propast smrti od Roberta Brinzy. Velký detektivní případ se nakonec promění ve výzvu proti sériovému vrahovi. Tak já mám pro dnešek nakoupeno a jestli vy chcete víc inspirace, tak navštivte náš YouTube, Facebook, Instagram anebo webové stránky. Co byste si rádi nadělili pod stromeček? Co třeba iPhone 13 Pro? Pro víc informací navštivte naše stránky variada.cz a vyzkoušejte i naši aplikaci Variada Klub. Ta je plná her, skvělých akcí anebo aktuálních informací z našeho centra. Tak mějte klidný předvánoční čas a já se na vás těším zase příště u dalšího dílu pořadu Variáda Nákupák. Ahoj a nashledanou.